Dnes bych vám chtěla představit tuhle sochu, která vznikla při talentových zkouškách, takže taky díky ní jsem se dostala na Akademii výtvarných umění v Praze. Je to moje srdeční záležitost. Na talentových zkouškách jsme jeden den měli naprosto volné téma a mě napadlo udělat sochu koně, ale ne takového toho tradičního koně, takového to znešené zvíře, ale spíš když jdete do stájí a je tam nějaký zlý kůň, taky nebezpečný, se po vás rohání a chce kousnout, tak to je právě tady ten případ. Takový plnokrevník, který je nervózní v pohybu, vlastně otáčí hlavu, aby kousnul. Vytvářela jsem to na takovou drátěnou kostru, kde se na to házela sádra a gáza obalená sádrou. A díky tomu vznikl takový povrch, taková různá struktura, která vlastně napomáhá tomu výrazu toho nervózního koně, už připraveného nějak vyrazit. I ta sádře, která je bílá, je tam trochu odkaz na Belhorse, což je bledý kůň z apokalypsy, který nese smrt, takže je to taková symbolická rovina. Celkově svým výrazem to trošku ta socha připomíná sochy Giacomettiho. Je vytvořena z bronzu, je vysoká 50 cm a dlouhá 70. Tak tohle je tedy socha Zlý kůň. Děkuji za zhlédnutí, mějte se pěkně a zase příště ahoj.